Chceš za to nebo jako v tom? Je to, co jsem dal, ale jak začnou ty buny. Počkej, myslíš drums bez kicku nebo uši s kickem? Na začátku. Uši? Uši s kickem? Uši s kickem. Uši. Říkám Mbappé, se děje, co píšu. Můžu? Můžeš to pustit. Super. Jdem na to. Ale, borci, že bychom to zkusili ještě víš? Nevadilo vám to? Říkám Mbappé, se děje, co píšu. Září jak Cartier, se hýbe jak písnu. Tak haj, že lítám na místě. Mám strach, že chudých chcípnu. Yeah, yeah. Říkám Mbappé, se děje, co píšu. Září jak Cartier, se hýbe jak písnu. Tak haj, že lítám na místě. Mám strach, že chudých chcípnu. Jenom se dobrý, ne? Je to hard? Jak máš takový crispy? Že? Je to hard.